Devatero horami, devatero řekami, za oceánem s 9 ropnými skvrnami. Tam žije kdesi v lesích princezna jako poupě, co má místo království pervitinový doupě. Tu princeznu pro její závislost na koksu uvrhli do vězení v královským detoxu. No a já budu první, princ co jí dostane ven, jsem rytíř bez brnění, jen s abstinenčním třesem. Do rance před cestou narvu ještě pár buket s trávou, pak natáhnu 2 pávy a zapiju to kávu. Buďte tu všichni zdraví, já musím pro nevěstu, ještě skočím do lékárny, koupit perník na cestu. Přede mnou je teď štreka daleká, ale mě táhne vědomí, že na mě někde princezna čeká. Ta nejhezčí z nejhezčí, která by otevřenými žílami. Cestou necestou, řekou neřekou lesem, lesem vynechávám, jak netuším zase. Přece záruka chrání kouzelnou babču s dědou. Mi poradí zdravý den staríci, za princeznou, prej, že mi to řeknou, když dám jednu víc. Chvíli přemýšlím, odpovídat na uklidnění si ještě šlehnu pár line.